Vážení a milí diváci, dovolte, abychom představili Viliama Voltykoviče, režiséra, dokumentaristu, už 150 dokumentů. Úplný muž činu. Jak se člověku může podařit během 20 let tvorby? Už trochu víc. Přes 20 let tvorby natočit 150 dokumentů. To, když to tak člověk spočítá, tak to natočíš 2-3 dokumenty ročně, ne-li víc? No, někdy víc, někdy méně, je to různý. No to nejsou dokumenty tady z České republiky, to většinou je ze zahraničí a tak? Nebo propojený? Ano, to. No, nad tím teda zůstává rozum stát. Dejme tomu tak 3-4 dokumenty ročně. Většinou v zahraničí. Prosím, že věk, jak to děláš, Viliame? Teď jsi z toho sám zaskočil, ne? Teď totiž to tak dochází, že ty neděláš nic jiného, než jenom točíš. Pracuje, no, pořád pracuje. Že nejsem dost. No. Tak, že jsem to jsem zarazil víc než já. Ale tak... 150 dokumentů během kolika 25 let? No, už tak řekněme spíš 30, je už pomalu. No, víte. No. To máš 5 dokumentů na rok. 5 filmů na rok. No kolik se vlastně stačil v tomto roce už natočit dokumentů? Je konec roku 2014, taky jsi natočil 2-3? Dokonce 4. Tento rok vlastně, jako takhle, mám točil jsem na řadě dokumentů, ale dokončený bude asi jenom jeden letos, a to už je ten o té právnické výživě. Který je teda delší, to bude vlastně celovečerní dokument, hodinu a půl skoro. Ale ten taky točím od roku 2011, takže některé ty projekty jsou dlouhodobější, delší, tak se to tak kombinuje, že něco točím díl, něco kratší dobu. Já jsem tady do party, třetí, do počtu, já říkám, protože William navštívil Tibet v létě a horu Kailas, a to je moje hora, takže právě bych chtěla, aby hodně řekl právě o ní a o Tibetu. To je vlastně poslední váš teďka dokument, nebo ještě další jste to natočil od léta? No, od léta jsem netočil další snímek. Co z toho materiálu bude, to se uvidí, ale byl jsem tam rád, ten Tibet vlastně, Kailas jsem obešel. Po třetí celých 53 kilometrů. Ano. To je. Já jsem si zjistila, kolik to je. Jo, je to vlastně taková, dá se říct, nejnáročnější jakoby duchovní pouť, že to je v průměrné výšce kolem těch 5000 metrů nad mořem, kde už je poloviční množství kyslíku než tady, takže opravdu to chce nějak se na to pozvolna připravit, pokud to člověk chce projít. A je to teda úžasné prostředí, tak bych řekl i takové mimořádné, že jsem navštívil těch míst řadu, ale tohle je opravdu jedno z takových nejsilnějších, nejpůsobivějších míst. Je právě motto tady Viliama je, že Tibet a Himalaj je jedno z nejkrásnějších míst na světě. Že? Jo, tak pro mě to tak je. Já se tam opravdu rád vracím. Je to takové místo, pro mě silných energií, vlastně ten klid, taková ta vznešenost, ten nadhled tam člověka tak jako prostoupí tak samovolně, vlastně bez nějakého úsilí. To tam je a je to prostě takové poznášející prostředí. A možná je to i tím, že konkrétně k té hoře Kailas, že se upínají vlastně věřící, jak z buddhismu, hinduismu, bénismu, džinismu. Pro všechny je to vlastně nejposvátnější hora a navíc ta pouť kolem té hory je hluboce symbolická, je to vlastně cesta, začínáme jakoby cestu toho svého života, cesta životem, potom procházíme etapou smrti, což je to pohřebiště, které je symbolické, ale i skutečné, když někdo na té cestě zemře. A tam vlastně Tibeťané i prožívají tu svoji smrt, představují si ten konec toho těla, vlastně ten tibetský klasický pohřeb, dodnes praktikovaný, spočívá v tom, že
to zemřelé tělo se rozčtvrtí a nabídne se supům. Má to i praktické důvody, protože v tom Tibetu je kamenitý terén, těžko se tam kopou jámy, je tam málo dřeva, aby se spalovalo, takže tento způsob je takový, dá se říct, jakoby nejsnažší a zároveň ty Tibetané to berou tak, že je to oběť pro ty zvířata, že předtím zvířata celý život sloužila jim, tak oni to vrací, že to nepotřebné tělo dají jako obětinu těm zvířatům. Takže oni si představují, leží na těch, na tom pohřebišti, na těch určitých místech, mají třeba na sobě sekerku nebo nožík a představují si, jak to tělo bude rozřezané, rozštrcené, aby až se tak stane, tak aby už s tím byli vypořádaní, aby to přijali, neděsili se toho a prostě přijali tu konečnost toho těla a s tím vědomím, s tou duší pokračují dál do další jako existence. To není potom, špatný, ale... Určitě. Že jo, ty jako já si myslím, že taková příprava na smrt nějaká je... Navíc na fázi je to celkem běžné, celkem vědomě a dlouhodobě se připravují na smrt celoživotně Japonci a další kultury. A my to tu zcela opomíníme, nemluvíme o smrti ani s umírajícími. Vyhýbáme se tomu a to není dobře, protože vlastně pokud člověk to nějak přijal, je na to připravený, tak ten odchod je mnohem snažší, příjemnější. A jak se zdá, i vědci, tanatologové potvrzují tu existenci. Ano. Po smrti toho vědomí, tak potom to vědomí už není zmatené, je připravené na tu další sféru toho bytí a daleko z nás překlene všechny ty věci, které přicházejí, protože je to zvláštní zážitek, smrt je to jedinečný zážitek a je důležité, jak tím projdeme. Je to důležité pro tu další existenci. Ale ještě bych dokončil teda význam té pouti kolem Tibetu, takže tam vlastně prožijí tu smrt v té symbolické rovině, odloží tam něco symbolicky, buď nějakou osobní věc, nebo kousek, odstřenou si kousek vlasů, nechty, a tím jakoby nechávají to staré, čeho se chtějí zbavit, co chtějí v tom životě už jako překlenout v tom současném. A pak je takový prudký výstup, který symbolizuje cestu tím bardem, tím mezistavem, mezi smrtí a dalším zrozením. No a vrcholem cesty je teda ten nejvyšší bod té pouti, průsmyk dolma. Dolma je vlastně ženský aspekt budhoství. Dolma je symbol milosrdenství, je to osvoboditelka. A tam vlastně člověk vstupuje do toho nového života. Tam vlastně pak už je mu se vstup dolů a návrat. A to už je ta symbolika toho nového života, že člověk se vykračuje jakoby lehce a šťastně už v tom. Ale stejně je to hodně těch 52 nebo 53 kilometrů. Někde uvádí 52, někde 53. Takže to buď se to takhle nějak stvrklo ten kilometr, nebo jak to teda je? Jakože no asi, kdo to jak měří, ale to není podstatné. Že právě mi to taky nějak vrtá hlavou, že se to nějak srazil ten kilometr. Ale co je, jako si myslím na ty posvátné hoře, že ona je ve tvaru pyramidy. Mm-hmm. A já si myslím, že to je hora umělá, že to není jenom jakoby taková. Jakože je dutá. Totiž oni říkají, že právě tam jsou tři vchody do Šambaly. A já tomu teda věřím, protože tam taky, že přistávají UFO, ale to jsou právě jakoby vozidla nebo prostě těch lidiček, co žijí právě v Šambale. Jak co vy na to říkáte? Já teda zase se moc fantazíruju, ale myslím si, že to je pravda. Tak možné je všechno. Já jsem tam o tom teda teď neslyšel, nevyprávěli o tom ty lamové, ale teď už je tam jenom vlastně na tom okruhu jsou vlastně jenom tři kláštery. Dřív tam v těch jeskyních bylo mnoho různých poustevníků, asketů a to teď už není, protože přece jenom ta Čína to tam dost přetvrzuje a není to tam jednoduché. Vlastně i teď, když jsme šli na ten Kailas, tak pro cizince to vlastně bylo otevřené pouze na tři týdny v letošním roce. A ještě s různými omezeními a vlastně i některé národnosti tam vůbec nesměly vstoupit. A je tam kontrola, jak na letišti procházíte tam rentgenem a dalšími věcmi. Ale ještě co je zajímavé, že je tam ten vnitřní okruh. A do toho se právě může vstoupit
když člověk obešel 13krát ten velký okruh, anebo ho obešel v roce koně, což bylo letos. Že obejítí v roce koně má hodnotu 13 obejítí, jenomže tam nás právě ani nepustili do toho vnitřního okruhu a nikoho tam nechtěli pouštět. Ale já jsem tam byl jednou a to je vlastně cesta ještě náročnější, ale vlastně tam je ta šance, že člověk se dostane úplně pod tu horu, přímo k ní, jako do těsné blízkosti. A tam nahoře v jedné vrásce je 13 čortenů, těch stůp legendárních, které se říká, že jsou tam od pradávna. A to je takové opravdu silné, přímo teda magické místo. Je to, no vlastně tam je to údolí smrti taky, ne? Pod tou, je tam, tou horou, že? Ano, je to tam. A proč teda se jmenuje údolí smrti? To mě taky zajímá, proč jako má název údolí smrti, nevíte? Jak jsem říkal, celá ta cesta má nějakou symboliku. A jsou tam jednotlivé jakoby vrcholy, které symbolizují určité aspekty, tak jsou jakoby zosobněné těmi tvary toho terénu. Takže vlastně i ta smrt ještě má svoje zastoupení v tom údolí. Kde vlastně, když by tam člověk mohl být delší dobu, tak tam může ten aspekt procítit mnohem intenzivněji než v těch jiných částech celého toho regionu. Já si myslím, že tam to je i jako i o čas, že ten čas tam je jiný, není. Že jako tam jakoby ten čas prostě nesouhlasil s naším časem, nebo jak bych to tak řekla, ne? Nebo setkal se jste se tam takhle s tím? To jsem se nesetkal. Myslíš Kairos a Kronos, ten čas, který žijeme a ten čas, který je mimo tu hmotu. Že no prostě já plyně rychleji nebo právě prostě jinak. Tomu chtěla nějak to nějak pochopit, jo, ale asi, že ten čas se tam nějak měří jinak, ale vůbec to nerozumím teda jak. No, to jsou spíš asi věci takový subjektivní, že člověk se může ponořit do určitých jiných dimenzí nebo napojit se, že ten čas plyne jinak, to určitě. Ale jak při tom běžném obcházení ten čas, není tam zjevné, že by byly tam nějaké posuny. Je to spíš věc toho vnitřního ponoru a té meditace. Vy jste vlastně natočil dokumentární film, který vlastně už jste dokončil nebo dokončujete a bude v televizi někde nebo jako kde jako bychom potom chtěli, viděli? No já doufám, že bude v televizi, ne? Jakože a tam setkali jste se s něčím takovým tím zajímavým nebo záhadným, nadpřirozeným. Prostě máma čeká, když se to rozbolíš o těch UFO, ne? Rozumíš? To přeložím do češtiny. Ne, že to není obyčejná hora, že jo? Takže zkrátka, jestli taky jestli, vás tam jestli potkal tam něco. Jestli setkání třetího druhu třeba, no. nebo třeba i bytosti. Mm-hmm. Tam vnímá různé druhy bytosti. No, jak říkám, je to zvláštní místo. Určitě jako i ten dotek s těmi energiemi a s tím je mimořádný. Ale třeba s tím aspektem těch mimozemských bytostí a těch UFO jsem se víc setkal právě v Peru. A zachytil jsem to ve filmu Učitelé z hvězd, který bude v televizi, v české televizi. A tam opravdu i lidé, kteří žijí v určitých těch zónách, se s tím setkávají naprosto běžně. Je to plně fenomén nijak překvapující, protože mnohokrát viděli různé světelné objekty. Často viděli i bytosti, humanoidní bytosti. Takže a oni sami neví, že co to vlastně je. Že oni říkají, tak my čekáme, že nám to někdy vysvětlí, o co vlastně jde. My to jenom vidíme, už se toho nebojíme, protože nám to neubližuje. Naopak ty zóny působí často i léčivě. I šamani, ale vlastně místní, pracují s těmito zónami v tom smyslu, že léčí tam lidi, pomáhají jim v různých transformačních záležitostech. Takže je to fenomén poměrně rozšířený v tom Peru obzvláště. Jako proč zrovna v Peru teda? Že tam jsou hodně taky silní ty místa energetický nebo? Proč určitě. Jsou tam zvláštní zóny také, podobně jak v tom Tibetu. A je zajímavé, že třeba já jsem v těch Andách peruánských viděl mnoho paralel s Tibetem. Jo. No jednak ty pastevci používají třeba naprosto stejný prak jako Tibetané. Chodí podobně barevně oblečení.
vlastně nosí i ty klobouky, staví to obo z těch kamínků, že jo. Stejně tak jako Tibeťané, v každé hoře je nějaký duch, že jo. Oni říkají Apu, Peruánci, a pro Tibeťany taky, prostě každá hora má svého ducha. Takže zajímavé, že tam je opravdu mnoho paralel, velice podobných a stejných. Takže je tam nějaká spřízněnost. Ty jsi nám zákulisí vyprávěl, že ty mimozemšťané v některých těch vesnicích jsou tam i fyzicky vidět, že třeba se navzájem dotýkají pozemšťané mimozemšťanů a naopak. Prožil jsi to taky, nebo mohl jsi se toho zúčastnit taky? Ne, to se nám zatím nepodařilo, to jsme neviděli, ale ta svědectví jsou opravdu poměrně seriózní. Vyprávěl nám o nich i vlastně doktor Choi, to je vlastně vedoucí kabinetu na výzkum UFO, který je zřízen v rámci vlády, v rámci peruánské armády. A ten se tomu věnuje už dlouhodobě. A ten sám nám vyprávěl velice jako zajímavé příběhy, až jako neuvěřitelné, že jo, dokonce. Jednou se i jako tam ty místní poprali s těmi bytostmi nechtěně, jo, že došlo, že se chtěl přesvědčit, jestli ty bytosti jsou reálné, a že vztáhl na něj trošku pručejíc ruku. A ten si zase myslel, ta bytost, taky to byla taková svítící humanoidní bytost, vysoká 170 cm. Oni to popisovali, že to bylo něco jakoby, jako kdyby byla oblečená v neoprénu, že se tak lehce vznášeli nad zemí a měli výrazné oči. No takže ta bytost si myslela, že ho nějak chce napadnout, tak jakoby vyslala jakousi ránu, on padnul na zem, ten druhý se mu vrhl na pomoc, jenže v tu chvíli tam přijelo nějaké auto, jelo kolem, osvítilo tu scénu a ty dvě bytosti jakoby odhůbkaly k té své jakoby lodi a odlítly někam pryč. Takže i takovým to věcem tam dochází, no. A je toho celá řada těch příběhů, opravdu, já jsem toho tam slyšel desítky, jako. Není to nic výjimečného a v těch určitých zónách, kterých je taky víc po Peru, je to naprosto samozřejmé, no. Tam říkali ty vesničani, že my se na to chodíme dívat jak do kina. Prostě sedneme si na zápraží a pozorujeme ty světla, pozorujeme ty, jak se tam pohybuje, a je to krásné. Ten jde přímo blízko Koska, nebo ještě plně v jiných rovinách? I v jiných, no, u Koska je taky taková zóna. A já jsem natáčel v oblasti Chulucanas, což je na severu, Islia. A tam je právě hora, říká se jí Papouští hora, a tam právě dochází těm posunům času. Tam se stalo, že když tam lidi jdou, tak buď se nevrátí, a když se vrátí, tak vlastně mají pocit, že tam byly třeba 2 hodinky a tady uplynuly třeba 2 týdny. No to právě také mě hrozně zajímá. Jestli když třeba se nevrátí, takže projdou jakoby do jiné dimenze, nebo já to nemůžu, když se někdo se stačí třeba vrátit, ale někdo ne, tak se dostane asi do jiné dimenze, podle mě, že jsou souběžní s naší, že jo? Tak to mě taky strašně zajímá. Ale je to tak, že jo, lidi se opravdu najednou se ztratí a už se nevrátí, že jo? Tak určitě, no. Už je to, že jo, moderní věda z teorií strun nějakým způsobem pojímá, že ten vesmír, v kterém žijeme, je multidimenzionální, že má teda více rozměrů, a zatím je to pro nás teda neznámé, neuchopitelné, ale všechno se to prolíná, všechno je tady přítomné a my můžeme za určitých okolností vstupovat do těch jiných dimenzí. Je to možné prostě, ale víme o tom stále jenom malinko. No. Není to ještě dokázání vědecky taky, protože to věci musí všechno dokázat taky, že jo? No, dokázané to není, ale na druhou stranu zachytil jsem na internetu rozhovor s tvůrcem kvantového počítače, což je počítače úplně nové generace, které nejenže pracují neobvykle rychle ve srovnání s těmi konvenčními a pro ně už žádné heslo není problém nebo co, a monitorování čehokoliv taky není problém, právě to používá NSA, což je americká tajná služba, NASA, Google. A
Takže jenom pár kousků zatím tohoto nového stroje. A ten tvůrce říká, že je těžké vysvětlit, jak to funguje, ale že ta úspěšnost souvisí i s tím, že ten počítač komunikuje s vícedimenzionální realitou. Takže pro astrofyziky je teorie strun teorií, ale on už to používá v praxi, že jo? William, ty jsi se pustil do dokumentu, který pro diváky bude určitě nesmírně zajímavý, pro všechny diváky. O tom, jak žijí bretariáni, jak lze žít bez jídla a jak spolu vlastně splodili dítě, které od malička taky nejedlo. No, to setkání s tou rodinou bylo vůbec hezké, jsou to mladí lidé. Vlastně letos na jaře jsem byl u nich na návštěvě, na natáčení. A to bylo v Ekvádoru? Ano, oni žijí v Quitu. Kamila je 28 let, Akahi má 33. A vlastně na to bretariánství přešli v roce 2008. A vlastně asi po těch dvou letech počali děťátko, první, které teď už má 3,5 roku, Inti. A to bylo zajímavé, že ona si myslela, že když bude teda těhotná, že bude muset jako začít jíst. Byla tomu otevřená, že chtěla být, samozřejmě děťátko bylo zdravé, ale nestalo se tak. Neměla vůbec potřebu ani jíst, ani pít. A říkala, že za celé těhotenství si dala tak něco 3x a že to bylo spíš ze společenského důvodu. Že oni říkali, že pro ně nebylo těžké přejít na to nejezení té fyzické stravy, jako, že spíš pro ně byl těžký ten společenský aspekt, jak jako fungovat dál s těmi lidmi, kteří jí, a jak vlastně si zachovat, být sami sebou, tak to pro ně bylo těžší, než vlastně přejít na to nejezení. A nechala se dělat i krevní testy, aby věděla, jestli se to dobře vyvíjí, několikrát, a právě ta sestřička jí řekla, že je to až jako obdivuhodné, že ty testy jsou naprosto v pořádku, že normálně těhotné ženy mají vždycky nějakou nerovnováhu, ať už železa nebo něčeho, a tady, že to je naprosto všechno velice jako v pořádku. Tak to jí potěšilo, taky děťátko se narodilo v pořádku, porod proběhl dobře. A ona ho kojila, kojila ho do 3 let, 3 měsíců, přestože nejedla, tak vlastně měla mléko až celou tu dlouhou dobu. A to děťátko vlastně ani nejedlo nic jiného, mělo to mléko teda mateřské. Až vlastně, když vidělo, když chodí takhle na návštěvy, že k rodině, tak vidělo, že ty děti jí, tak se ptalo, co ty děti dělají. Tak začaly ochutnávat nějaké ovoce a tak. Takže on sem tam něco sní, jako malinko. A takže ta Kamila mu připravuje nějaké jídlo. A vlastně taky se tomu otevřeli, že oni vlastně i jako vůči tomu jídlu předtím prostě nechtěli to jíst. Nedělali to dobře, to jídlo už. Ale teď zase se tomu jakoby vrací, že sami si taky občas něco jakoby malinko dají. A ona třeba si dá nějaký čaj ovocný nebo nějaký ovocný džus, a je to tím, jak se to všechno zjemní, to tělo vyčistí, tak je to pro ně, říkají, takový jakoby chuťový zážitek úžasný. No. Takže to si jakoby čas od času dopřejou. No. Tak to je pro mě neuvěřitelný, teda nejenom asi pro mě, že pro diváky, ale jde to. A oni žijou vědomě naprávně, jakože vědomě pracují správně, nebo to tak nějak žijou, jak to cítí, jak to přijde. Ano, oni říkají, že ten proces už jako běží vlastně jako samovolně, že vlastně ať jí nebo nejí, takže vlastně ta prána je přijímána celým tím tělem. A jestli třeba vědomě meditují nebo tak, ne? No, to taky. A vlastně i ten Akahi říká, že vlastně spontánně se u nich objevila schopnost léčit. Že tím jenom, že vlastně nechají procházet tu energii skrze jejich tělo, tak vlastně mohou léčit. A už jenom oni mají takový, oni vlastně vyvinuli takový 8denní přechod na tu pránickou výživu, kdy je takový kurz, kdy vlastně lidem ukazují, jakým způsobem možno se otevřít té vnitřní energii. A už jenom během toho procesu se často lidé vyléčili
z velmi těžkých onemocnění. I třeba člověk, který měl HIV, se vylečil z toho. I lidé s depresí, třeba ze sebevražedných sklonů. A oni říkají, že prostě je důležité vlastně i mít rád to své tělo, jako věnovat pozornost svému tělu. Že když to děláme, tak to tělo potom samo se léčí. Samo se jako... A oni to vlastně říkají tak hezky, oni se nepovažují za žádné učitele nebo za žádné mistry, oni jenom vedou toho člověka, aby sám v sobě se otevřel té své podstatě a vlastně využil ty dary, které ta podstata pro něj má. Tak to vlastně říká i ta Jasmuhin, taková ta australská aktivistka, která vlastně to dělá nejdéle, tady tu osvětu v rámci té pránické výživy, tak to je právě hezké, že oni nevedou, nepřipoutávají lidi k ničemu, ale říkají, všechno máme v sobě, že prostě stačí se jenom otevřít a všechny ty dary jsou pro vás připraveny. A je to vlastně i o těch jako možnostech té lidské bytosti, že my si říkáme, my si vlastně stanovíme, co je možné a co není možné. Že jo? Tady už spousta lidí říkám, přesto není možný nejíst, co to povídá. Že jo? To není možný třeba chodit po ohni, nebo já nevím co. Ale to je právě to, že my si tak sami nadefinujeme. A pak to tak je. Tak. A pak najednou zjistíme, že to mizí ty hranice. Mm. Že vlastně si, je to jenom na nás, jak moc si dovolíme je bourat, jak moc si dovolíme je překonávat. A kam až chceme jít? Jako? Můžeme být z jídla, můžeme být bez pití. A kam chceme jít dál? Můžeme v podstatě cokoliv. Tak i o tom ten film je. Ty jsi natočil rozhovor i s lidmi u nás z České republiky. Jsou to dvě ženy, které jsou taky mimo stravu. No, to bylo taky moc hezké setkání. Rám z toho jednoho dokumentu, že? Ano, budou tam právě představeny lidé od nás, kteří byli inspirováni Alanem Mumfordem, který vlastně jsem přijel v roce 2011. A ta jedna vlastně pracuje jako účetní, tak ta od malička nějak nechtěla moc jíst. Vždycky nutili, že v družině jedla, musela chodit ozdravoven a tak dále. Protože všichni říkají, když nebudeš jíst, tak umřeš. Že? No, tak ona vždycky tomu podlehla a začala jíst. Ale jakmile se dozvěděla, že ta možnost tu je, že jsou tu lidé, kteří nejí, tak s tím rovnou skončila a vlastně v tu ránu přestala jíst a cítí se skvěle. Je to 2 roky, že jo? Ona ani nepije každý den. Já jsem tam si dala nějakou vodu nebo někdy nějaký čaj bylinkový a prostě vyléčila se z řady onemocnění a vlastně se cítí, říká, nejlíp, jak se kdy cítila. A ta druhá vlastně, ta dělá, což je velice zajímavé, ona dělá na ministerstvu obrany. A ta říkala, že vlastně je možné přejít jako kdykoliv na tu pránu, že člověk nemusí být v nějakém zvláštním prostředí nebo být v klidu a někde si meditovat, že prostě je to možné i za, prostě za práce, za plného nasazení. I když řešíme spoustu věcí, tak i ten její, říká, ta moje zpráva je o tom, že to vlastně jde kdykoliv. Že kdykoliv se rozhodnete, můžete na tu pránu přejít, že stačí se otevřít a být tomu připravený. A prostě to u ní taky bylo ráz na ráz. Že ona nejdřív se hladovku a řekla, no už mě hladovka nebaví, tak zkusím tu pránu a prostě bylo to. No, ale zase říkám, není to úplně až tak jednoduché, musí tam být nějaká vnitřní dozrálost, připravenost, protože ten Alain Monfort vede třeba ty přechody, on má 21 denní. A v tom filmu jsou i 2 mladí lidé, kteří se o to pokoušeli a nevyšlo jim to. Přestože o to stáli a chtěli to, tak toho jednoho říká, že přemohli chutě, že prostě měl pocit, že teda jako, že by mohl bez toho být, ale najednou prostě měl pocit, že si to ještě neužil, to jídlo. A taky, jak říká, i se mě zmocnili ty, takový ty stereotypy, že když jsi ve stresu, tak se nažir. Tak to říká. Jo, to známe. No takže říká, neměl to zpracovaný úplně, tak se vrátil k tomu jídlu. I když zažil ty úžasné stavy a věděl, že to je mnohem lepší, ale jako vrátil se. No. A ten druhý zase taky, ten to zase tak chtěl trošku silou. Jako. A prostě nakonec hubnul a musel začít jíst, protože už byl kosta kůže. A tam jsou vlastně ty 3 kritéria, která vlastně nasvědčují tomu, že člověk přešel na tu pránu a to je, že se ta váha zastaví na určitém bodě. Buď který si přejeme, nebo který řekneme,
ať jako je optimální, tak se to tak srovná. Třeba ta Jasmuhin říkala, že ona, když přicházela na tu pránu, tak řekla pro zřetelnosti, ať ona sama jí upraví váhu, a ona přibrala 8 kilo potom. A říkala, že a nikdy nebyla tak těžká, říkala, jo, ale přitom není silná. A vlastně dalším kritériem, že teda je tam nárůst energie, že člověk se cítí mnohem vitálnější, neunaví se. A dalším kritériem třetím je, že mu stačí poloviční doba spánku. To měřím. Někdo spí třeba jen hodinku, dvě denně, a protože to tělo není zatížené, vyčištěné. Přesně. Tak vlastně se mu žije lehčeji a lépe. To tam jako říká Andrej, on vlastně jako léčí lidi, no. I na dálku, i k něj chodí. Vyřizuje korespondenci na internetu, takže on se zabaví. To jako... Tak no, spousta lidí to třeba i chce kvůli tomu, že by měli víc času, ale to by právě neměl být ten hlavní jako aspekt. No. Vyzkoušel jste to taky? To jste taky několik dnů, měsíců? Ne, tak já jsem zkoušel nějaký jako kratší půsty, to jo, ale zatím ještě, je mi to sympatický a blízký, je fakt, že co jakoby na tom filmu dělám, tak nějak samovolně musím jíst míň. Mm-hmm. Když jim, jak jsem jídával, tak se cítím úplně přeplněnej, takže jakoby samo mě to vede k tomu, abych jedl méně, což je taky, myslím, důležité, že není až třeba nutné vyloženě přejít na pránu a přestat jíst úplně, ale stačí třeba, když se naučíme jíst třeba třetinové množství toho, co jíme, že i to je velice jako prospěšné. No. To rozhodně. Je teda fakt, že co já znám lidi, co jsou vegetariáni, tak většinou nejsou vůbec vychrtlí. Třeba Andrej Montfort vypadá docela pěkně, že jo? Docela má malinko bříško, tak jako, že opravdu nevypadá jako ten, který by byl úplně odpojený od jídla. Že ty dogmata, které my v sobě máme, že teda samozřejmě bez jídla se nedá žít, a za druhý, že člověk musí vypadat, jako když má souchotiny. Když nejí, tak když člověk pustí a prostě odevzdá se, tak nějak se to sám nastaví, jak by chtěl vypadat, protože to tělo vlastně je živý orgán, že? To je energie, tak vlastně nikdy není problém ve své podstatě. Jo. Já myslím, že těch lidí je víc, než si myslíme. Nejenom určitě, tady okolo nás, ale tak celkově na planetě, kteří nejedí. Tak jako tím procesem asi prošli, už to jsou desítky tisíc lidí, že přesně jo? Přesně tak. Tak ne všichni asi teda přestali jíst, ale už je to třeba, že jí míň, nebo že se nějakým způsobem napojili na ten... Na tu podstatu, že jo, tak i to je dobré, že si uvědomuji, že ty možnosti máme opravdu neomezené, že vlastně my jsme ti spolutvůrci té reality a vlastně jak si to nadefinujeme, tak to máme, že jo, že vlastně prožíváme, co chceme a že máme na to přímý vliv a můžeme měnit ten svět, můžeme měnit si ty zákony, jako, které zase nějakým způsobem přejímáme, že jo. Takže je na nás, jestli přejmeme to, co, k čemu nás vede okolí, anebo jestli se rozhodneme žít svým životem. A to jak ani lidi si často bohužel neuvědomují, že můžou žít svým životem. Většinou všichni přejímají nějaké modely, berou jako zaplatné, dokonce si kolikrát vyhádají, že to tak je, ale neuvědomují si, že to je převzaté, že to je nějaká převzatá zkušenost, o které vlastně oni ani neví. Jenom to tak to je prostě, tak to bylo, tak to je. Ale že to může být jinak, to už jako málo kdo jako je ochoten to nejen připustit, ale i tím žít. Ale o to jde, že pak nám do toho života opravdu může vstoupit, co si přejeme. Taky snad musí být trochu duchovně na výši, ne? Bylo to jenom, nebo ne? Když teda takhle se rozhodnou. Tak já to duchovně pojímám jako součást života, že prostě to tak je, že někdo nemusí být ani jako vyloženě duchovní, tak jak se to pojímá třeba, ale prostě to tak cítí, má to v sobě, že jo. V podstatě je důležité i jako vnímat sebe jako součást toho celku. To je, myslím, takový základní princip i té duchovnosti, protože
Když vnímám tu jednotu a tu propojenost se vším, tak mě to nutně vede k tomu, že beru ohled na ty druhé a vnímám jejich jako potřeby a cítím s nimi a prostě vede mě to k té sounáležitosti, k určitému i soucitu v tom smyslu vnímání toho všeho. Jakoby. Tak aby se vyřešilo, že říká, že planeta Země že už neuživí přibývající počet lidstva, takže tím by se to vyřešilo taky, že jo? Že by prostě taky, že jo? Určitě no, by to zvířata by se nezabíjaly a vůbec by to asi bylo lepší pro planetu. Pro všechny. Pro všechny. Lidi by měli víc energie, byli by citlivější, jemnější. Jež, no. Ale jak říkají ti lidé, to neznamená, že si nemůžou něco občas dát. Jako jo. Každý to má jinak. Třeba ten animal for, ten jako nechce jíst. Ten to má jakože... Oni všichni říkají samozřejmě, že když si něco dáme těžkého, tak jako i my to cítíme, to tělo. Nedělá to už dobře pro to naše tělo. Určitě. Jo. Ale třeba, já nevím, ta ovocná šťáva nějaká čerstvá, nebo kousek ovoce, nebo co, tak to je pro ně takové, jakoby, že si jednou za čas tak jakoby vyhodí z kopítka. Jo, že si dají něco, tak i takhle to jde, že si člověk může sem tam něco dopřát. No. Taky William asi chystáte teďka na Srí Lanku, jste říkal? Nebo... Ano, po Vánocích to na Srí Lanku. Taky strašně zajímavý, jako jste říkal, proč teda, ne? No, já potom budu pokračovat na Andamany Nikobary, to je taková zvláštní destinace, o tom se zmíním, ale na Srí Lanku jedeme i proto, protože vlastně na příští rok chystám takový film pro Českou televizi. O nejposvátnějších místech buddhismu. Průvodcem toho filmu bude Dalaj Lama. Podařilo se nám s ním natočit loni na Silvestra takový moc hezký rozhovor, velice osobní, kdy jako on sám provází těmi místy, říká ty svoje osobní zkušenosti a velice hezky vysvětluje i takové ty největší abstrakce v tom buddhismu, ten princip té prázdnoty, která vlastně obsahuje všechno, že ta tvořivá prázdnota. A na té Srí Lance je ten chrám toho Buddhova zubu, tak to je taková významná relikvie, tak to tam ještě dáme do toho filmu. Ale potom platíme ty Andamany a Nikobary a to jsou takové odlehlé ostrovy na východ od Indie, v oceánu a ty jsou zajímavé tím, že tam vlastně žijí etnika, kmeny, které ještě patří těm nekontaktovaným a jsou považovány za ty nejstarší lidské kmeny, co se zachovaly. Jsou to vlastně, tam jsou jak negroidní kmeny, tak mongoloidní. A vlastně o těch negroidních se říká, že to jsou ty pozůstatky těch, které se našly v Africe jako jakoby prostě první lidé našeho typu. Popředek člověka vlastně, nebo přímo člověk, že? Ano, jakoby, no tam jakoby pořád z antropologického hlediska je jakoby člověk dnešního typu záhadou. To není jakoby přímá nějaká evoluční linie, je tam revoluční skok. A ten není objasněný pořád, jak teda došlo k tomu, že se z té opice vyvinul člověk. To se není to evoluční prostě. Tak ti tam žijou a údajně žijou pořád jako v tom paleolitu. A tak určitě nevím, do jaké míry se nám to podaří, to setkání nějaké s nimi, nebo jestli to bude možné, ale určitě to je pozorovné. To bude strašně zajímavý. To potom musíte přijít taky sem. Protože to určitě budete první, nebudete tam? Ne, tak tam... Moc se tam nejezdí, ani se tam moc nesmí teď jezdit, že to omezují ten styk s těmi turisty a jsou to rezervace chráněné, ale uvidíme, třeba tam jsou jednání, že možná se něco podaří. Jako. A když už jí Dalaj Lama přislíbil, tak to už je teda co říct vám, že jo? To už teda tak on je velice milý a vstřícný, no. To vyšel nám opravdu neobyčejně vstříc. Jak se říká, ten rozhovor byl teda
velice hezký a působí. Tak a ten věřím, rozhovor teprve bude někdy? To bude v tom filmu, který bych příští rok dokončil. No. Jo, tak já myslím, že už to nikde není. Ne, to ještě ne. Protože určitě to bylo i pro lidiček. Malinko kousíček z něj jsem použil právě do toho seriálu Brána smrti, o které jsme si povídali minule. No. Tak tam z toho bude kousek, takže ten seriál snad bude odvysílený na jaře příští rok. Velká sledovanost byla tady na cestách, sobě taky se lidičky ptají, kdy pořád, i v galerii Cesty ke světli, se mi ptají, jestli nevím, kdy bude odvysílat, kdy se začne vysílat. Tak snad na jaře, ale na snad jaře. Teda ještě jak možná začátkem roku vyjde na DVD kolekci celý seriál, takže jo. I touto formou bude přístupný asi možná ještě teda před tím odvysíláním. No, pak ještě bych tu knihu chtěl udělat, protože vlastně řada věcí velice zajímavých se tam nevešla do toho. I teď vlastně, jak mám i na internetu, jak jsou ty povídání o smrti, nebo teď i zájem, že s tím jezdím a povídám o tom, tak se mi ozývají lidé s velice zajímavými zkušenostmi a zážitky, tak to vlastně narůstá a velice hezky. Takže i to bych chtěl pojmout ještě do nějakého dalšího projektu, že je možnost, že ještě udělám takový celovečerní distribuční dokument na toto téma smrt. Tak tam se to objeví taky. Případně můžu něco říct, nějaký zážitek. Vy jste vlastně i spisovatel, taky zároveň badatel, tak vy jste muž několika profesí a všichni výjimečný. Tak spisovatel, to jsou spíš takové knihy jako z oblasti té literatury, faktu, nebo tak v tomto směru, no. Tady sice máme před sebou jednu knihu, ale to je to napsala tvoje žena, že? Ukážu na kameru. No. Ta pojednává též o smrti. Jo, to je beletrie a ta právě pojednává i o těch jiných světech, jak jsme si o nich bavili, ne, o tom jiném přístupu k životu a ke smrti. Mm-hmm. A je vlastně, jak se vyrovnat s tím odcházením těch svých blízkých lidí, tak to je tam sám takovou lehkou formou odlehčenou, ale ne povrchní zase, takže je to v tomto směru jakoby něco nového. No. Paní Hanička, umíme vlastně prodáváme v galerii korálky v pupíku, takže to bude další vlastně, že? Ano. Další zase. Mm-hmm. Taky máte přednášku v galerii teďka v listu 26 nebo 28. Mm-hmm. Už je o to velký zájem. Mm-hmm. Ale právě teď třeba řeknu jeden příběh jedné mladé ženy v souvislosti s tou smrtí, který jsem se právě dozvěděl až po tom natáčení. A je to teda, dnes je jí 40 let, ale ta příhoda se jí stala, když měla 20 let. Byla to těžká autonehoda. Ona byla několik dní v komatu a vyrůstala vlastně v rodině ateistické, která neměla žádný vztah nějakému duchovnímu přesahu. Takže vlastně jí zaskočilo, že když se ta nehoda stala, že vlastně vystoupila z těla, že zažívala tu realitu mimo tělo, že to bylo někdy tam dole, a ona vnímala a pohybovala se mimo to tělo. Ale pak se stalo to, že ona náhle vstoupila do té jiné dimenze, do toho prostoru té nekonečné lásky, takového absolutního přijetí a zažívala něco úžasného, něco, s čím říkala, že si jakýkoliv lidský cit, zážitek je jenom zlomečkem toho nepatrným. A že to bylo tak krásné, jako ten pocit té lásky a toho přijetí, že se tam cítila, že to cítila, že je ten pravý domov. Už se jí nechtěla nikam jinam a prostě ani neměla žádnou otázku, jakoby říkala, že já jsem jako všechno věděla, všechno bylo jasné. A prostě jenom zažívala si to blaho. Ale pak najednou přišel takový pocit, že teď si jakoby užívá tu lásku, ale ona sama v tom svém životě té lásky dávala málo. Že jí mohla dávat víc a speciálně i těm svým nejbližším. Jako. A to jí teď začalo trápit, že teď si jakoby užívá to přijetí a tu lásku a ona sama jí nerozdávala tak, jak mohla, jak vlastně by. No. A to jí jakoby trápilo natolik, že se rozhodla, že se musí vrátit a napravit to nějak. Takže skutečně
se vrátila do té situace, že viděla to svoje tělo, které spíš připomínalo nějakou hroudu, masa a kostí. A trochu jí to jako vyplašilo, že teda už neměla takovou chuť se vrátit, ale rozhodnutí padlo, brána se zavřela, musela se teda vrátit. A to ještě říká, no a to jsem ještě ani nevěděla, jakou pocítím bolest, až se vrátím do těla. Jak dlouho byla mimo tělo? No 3 dny byla v tom komatu. No. A už jí byla diagnostikována oficiálně i smrt. Už to měla v těch papírech, že jako zemřela. No a lékaři teda byli překvapení, že se tak stalo a řekli, že teda se bude léčit minimálně 1,5 roku a že ať počítá z následky na celý život. Jenomže ona jak zažila právě ten pocit, jak vstoupila do toho prostoru té nekonečné lásky a jak si uvědomila, že vlastně to vědomí tvoří tu realitu, že vlastně všechno můžeme my, tak se rozhodla, že se bude léčit sama. Ona jako věděla, že těm lékařům nebude odporovat, že jim poděkuje za jejich léčbu. Veškerý léky, co dostávala, dávala do šuplíku, i ty na tu bolest. A léčila se tím, že si představovala, že ten pocit, v kterém byla, ta láska, to přijetí, že jí jako obtéká celým tělem, jako jakýsi takový med. A tuto vizualizaci dělala několikrát denně, se takhle léčila. No a dopadlo to tak, že za 3 měsíce odcházela z nemocnice bez jakýchkoliv následků. Takže lékař říká, že jim to není jasné, ale že zřejmě mladý organismus se dobře hojí. Takže takhle to je. No. Tak to je zase jen takový další jako důkaz toho, že opravdu nejsou tu nějaké limity. Je to na nás, jak si to užijeme, jak si to vybereme, co tu chceme prožít. Čím chceme projít. A pak zajímavá historka by volala právě na paní, ještě co se týče jakoby toho důkazu, že po smrti je nějaké to pokračování, tak mi volala, já jsem za ní zašel, by se mi navštívit, a vyprávěla mi příběh své maminky, která jí zemřela v 84 letech. Byla i nemocná, ale to maminka nějak na to nebyla připravena, nechtělo se jí odejít, ale podařilo se aspoň to, že zemřela doma, u ní doma, v domácím prostředí. A ta dcera byla taková jakoby v tomto směru uvědomělejší, jí jako říkala, mami, neboj se, jako teď čeká tě tam děda a všichni ty, kteří odešli před tebou, oni ti pomůžou. A to už říkala jako nad tím zemřeným tělem. A jestli můžeš, tak dej o sobě nějak vědět, jako kde jsi. A skutečně ten den se tam pak děli takový, jako, že se tam ozývaly zvuky a elektronika blikala. A pak si večer ukázala zvláštní mlhovina, taková, tak jako poděkovala mamince, že jí dala vědět. Ale to jsou takové věci, které se dějí celkem běžně. Ale pak se děli takové zvláštní věci, že ta zemřelá maminka potom, později po několika dnech, a trvalo to asi 2 měsíce, svojí rtěnkou psala vzkazy na zrcadlo v koupelně. A dodnes tam je má zachované, viděl jsem to. A nejen to, že psala vzkazy, ale pak ještě na obrazovku televizoru malovala takové symbolické výjevy, co se s ní odehrává, co prožívá v té jiné realitě. Takže vznikl takový jakoby komik z toho, co jakoby, čím ta duše nebo to vědomí procházelo. A to je velice zajímavé. A ona to má všechno zakreslené. Takže to potom, kdyby došlo k těm dalším projektům na toto téma, tak věřím, že se to tam ukáže a že to přinese zase nějakou inspiraci. A mohl bys nám sdělit na závěr, jaké téma si ještě nenatočil a jaké bys rád natočil? Prostě jestli si ještě chceš splnit nějaký svůj sen v rámci natáčení tvých dokumentů? Tak nějak zvláštní přání nemám. Jako ještě jsem se chtěl podívat k australským aboriginsům. Mm. Tak teďkom to rozjednávám, protože jejich koncept toho snění, vlastně té tvorby toho světa, toho života je velice hezký a oni velice hezky jako i dokážou vystihnout to naše bytí, tu naše existenci tady. To není moc rozšířené mezi lidmi, i když byl tu ten bestseller
poselství od protinožců, velice hezký. Ale... takže tohle bych ještě jako třeba rád zachytil, ale pak... spíš se co život přinese, no. Tak nějak... uvidíme. Tak jestli ještě mladý, vy ještě toho natočíte. Dalších 150. Třeba zrovna přistání přímo. Našich bratři, já říkám. No, já si myslím, že určitě. No, uvidíme, no. Jestli si to tak vyberu. Nicméně už tady máš před nimi asistentku. No, jo, jo. No, tak víš, to víš, že prostě na starý kolena ještě, ale jako ono právě, no vlastně se s tím člověk skoro celý život takhle, jako nevím vůbec proč, jo, že takhle. Jo, sama pořád říkám, jak to je možný, že třeba mý kolegyně, nebo tak to vůbec se o to nestarají, nebo si myslí, že jsem. Ne, tak jako... Já ne, ale nevím, víte, že já vůbec nevím proč, jako tohle to pořád mě zajímá a vůbec, jako z jakého důvodu, viď? No. Tak ona to hezky říká, ta Jess Mohin i v tom filmu, kdy říká, že my se považujeme za lidi a jakoby učíme se nějaké duchovní zkušenosti. Ale ona říká, opak je pravdou, že ve skutečnosti jsme multidimenzionální bytostí, která se učí té lidské zkušenosti, kterou máme malou vlastně všichni. Tak. Takže my jsme všichni ponořený současně v těch mnoha rozměrech. Ale teď jsme se jakoby upnuli k této fyzické a jakoby nevnímáme to ostatní, ale v té fyzické se vlastně zabydlujeme, to se učíme, jak žít v těchto jakoby specifických podmínkách lidského těla. Ale všichni jsme zároveň i v těch jiných rozměrech. Všechno se to prolíná, ovlivňuje a je to prostě úžasný komplex toho stvoření. Jako, samozřejmě těžký, neuchopitelný pro nás tím běžným vědomím, ale je to prostě obdivuhodné dílo. Tak aspoň jste mi to vysvětlil, člověk povolaný, protože já pořád říkám, jak to je možný, jo? Že prostě taky hned nevím, proč jsem slyšela o planetě Nibiru a říkám, to je moje planeta a vůbec nevím, proč, jako jo. I když teď už je mrtvá, jak jsme říkali s Pavlem Nožkem, ale přišel z ní život na Zemi, jak teda říkají. Takže prostě... zkrátka, možná se toho jednou dopátrám, že jo? Jo, určitě. Takže snad, no, a vy taky se ještě dopátráte věcí, to budete koukat. No. Doufám. Nicméně budeme se těšit na další setkání. Na další určitě pokračování. Pro nás všechny velké obohacení. Na to diváci čekají. No, opravdu, že jste... myslím, že nejenom diváci. Že jste hodně známí a znovu říkám propláchnutý. Takže no, čekají na další. No, já děkuji za pozvání. A my děkujeme tobě. My vám děkujeme za obrovské obohacení. No. A co ti daří, ať tě tvorba baví. No, no. A ať prostě všechno proudí a plyne tak, jak si přeješ. Děkuji. My děkujeme. Já říkám, bylo nám ctí. Mně také a samozřejmě všem, ať se daří a ať se naplní to, co si přeji.